Startovní číslo 31, Ríša Gonda s Erikem Gajdošem, třetí slovenská posádka, Mitsubishi Lancer Evo 9. Říkal jsem, že vlastně má jenom jeden dovezu, ale není tomu tak. Moc informací. Ale není tomu tak. Moc informací. Záseky na pažbě při startech do rally s Martinkou Popolkovou na Peugeotu 208 Verta. Ale dáme se Vlastně Lohman a jeho nádherný krasavec. S Peťou Starým jsme moc rádi, že neustále udržuje tohle auto v té formě, ve které je, že to tu tak jenom nepropísní. Tak dost.